Ahoj, vítejte zpět na mém kanále, jsem Miles.cz a dneska vám chci ukázat moji katedrálu, nebo spíš takový menší kostelík, který jsem vám sliboval v předcházejícím videu. A tím by jsem se chtěl rozloučit z tohoto serveru starého a přivítám vás opět zpátky v dalším pokračování ze serveru nového, bude to stejná mapa, jenom s jiným IPčkem, protože jsme měli různé úpravy. Takže se na to podíváme. Není to nic velkého, bude to krátký, ale jenom abyste viděli, jakým způsobem jsem si třeba takový kostelík postavil tady pro nás. Takže se jak na to podíváme. Zvenkova. Tady jsem si udělal vlajku, samozřejmě jak jinak než ve stylu mého erbu. To, že mám rád templáře, to už asi jste všichni poznali, vychází to za prvé z mého niku a za druhé ze stylu, co stavím. Tady máme zadní zákristy s vchodem. Je to takový prostý venkovní kostel, venkovský. Podíváme se na to ještě takové z ptačí perspektivy. Abyste si udělali obrázek, jak to vypadá. Neříkám, že to je bůh ví co za stavbu, samozřejmě není. Ale chtěl jsem se s váma o tom podělit, kdybyste někdo třeba přemýšlel, jakým způsobem nebo nějaký nápad třeba. Možná jsem někomu tady tou stavbou dal prostě nějakou představu o tom, jak by si to třeba i taky mohl podobně postavit. Ale každý máme svý nápady, svůj styl stavby. Já jsem se pokusil to udělat do tady toho stylu, protože klasických kostelů myslím, že je všude dost. Takže jsem to pojal trošku jiným způsobem. Tak, podíváme se dovnitř. Vstupujeme samozřejmě po kobercích, který z vrchu samo, že vypadá jako templářský kříž, což je jasná věc. Tady máme takovýhle pitíčka svěcené vody, kde se můžeme pokřížovat a očistit ducha těla. Myslím, že k tomu není potřeba nějaké komentování zvláštní, prostě jenom se podívat, abyste viděli, jak jsem to udělal. Tady samozřejmě, jak je zadní zákristie, tak tady jsem chtěl mít oltář. Úplně dobře jsem nenašel vhodné věci v ark pro to, tak jsem to zvolil tady tím způsobem ten oltář. Tady vidíte, že vlastně i vzadu je kazatelna, na kterou se taky budeme podívat. Snažil jsem se, aby to nebylo přeplácaný, ale aby to prostě budilo otevřený prostor, tak jak je to v kostelech prostě. Vycházel jsem z dostupných věcí, které tady máme a já myslím, že za mě to je fajn. Tady mi něco upadlo, tak to sebereme. Úplně na tom koberci to nechceme. Tak. Tady je ta kazatelna horní. Podíváme se z většího pohledu takhle. Druhou stranu se jedeme dolů a to je v podstatě celý. Je to krátký videjko, jenom s takovou
lehkou prohlídkou tohohle kostela. Já samozřejmě budu pokračovat dál v natáčení, ale jenom pod jiným IPčkem, na jiném serveru. To, měli jsme tady technické problémy, proto jsme to museli tady tím způsobem prostě pořešit a jsem za to rád. Takže budeme začínat úplně od začátku. Budeme v trenkách, budeme mít stres na tváři, vystrašený oči. Budeme přežívat, budeme bojovat a budeme kousat každý den v arku a posouvat se dál a dál, aby jsme se posunuli až sem, co jsme byli tady. Myslím, že to dokážeme a držím palce všem, který ark hrajou, aby se jim dařilo. Já se s váma v tenhle okamžik rozloučím. Ještě jednou jsem Miles.cz. Můj hlavní kanál streamovací je na Twitchi. Dole pod videjkem máte odkaz na můj kanál, případně kdybyste mi chtěli nějakým způsobem podpořit, je tam odkaz na donate, nebo jakkoliv uznáte za vhodný. A příště se s váma těším na viděnou při dalším videu, kde budeme zas mít nějaký stavby a nějaký ten život v tom arku. Mějte se, přeju všem hezký den a děkuju za sledování.